Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní, já jsem Honza a po delší době vás vítám opět u OTTD. No a jak možná už někteří tušíte, tak přes Vánoce byly vydány nové české grafiky, které si dneska společně tady ukážeme. No a pokud byste od nich chtěli, tak bychom mohli začít i sérii. Ale ještě než začneme, tak vám budu muset říct, že ty grafiky ještě nejsou úplně hotové. Sice to, co tady vidíte, tak ta krajina a tak, tak je z těch původních českých grafik, ale třeba ty domy, tak ty jsou, myslím, z nějakých jiných, co tady mám. Takže nevím, jestli má smysl teďka začínat sérii, protože ty grafiky jsou stále ve vývoji a spousta věcí ještě není úplně dodělaných a postupně bychom možná museli začínat nové mapy. Každopádně, pokud vás to bude hodně bavit, tak klidně můžeme. Tak, nejdřív se asi podíváme na železnici, protože myslím, že kvůli tomu tady všichni jste, nebo většina. Mám tady jenom takovou malou mapu na testování, takže si to tady všechno hezky ukážeme. Jsou tady samozřejmě ty typy, nevím, jestli jste to už někteří viděli nebo ne, je tady spousta typů kolejí. Máme tady klasický neelektrifikovaný a potom elektrifikovaný. A samozřejmě buď betonový nebo dřevěný. Takže my si vybereme třeba elektrický na 120 km za hodinu nebo respektive 119. A základní perony, co jsou tady těch českých grafikách, tak jsou CZTR Europeron, CZTR seřaděvací a CZTR budovy, která je tady zatím jenom jedna, kterou si můžeme klidně hned ukázat. Vypadá asi nějak takhle. Ještě z druhé strany. Prostě takováhle pěkná malá budova. Tak. Potom tady máme ty Europerony. Což je celkem zajímavý, máme tady spoustu typů. A můžete si v podstatě poskládat tu stanici podle toho, jak chcete vy. A úplně základní jsou tady tyhle. Takže tady můžeme dát někde takhle třeba dlouhý peron. A potom do toho můžete přidávat různé věci. Vždycky poslední políčko musí být z těch základních, abyste tady měli takhle hezký přechod. Nebo z tady těchto přechodů. Můžeme to dát třeba takhle. Tady takhle dáme opačný, akorát nevím, jestli to nemusí být až na tom základním. Teď si nejsem úplně jistý, proč nám to mizelo. Zajímavé. Tak teď nevím, jestli, jo, možná, protože jsme tam neměli vedle toho žádný jiný peron, tak se nám to nechtělo zobrazovat. Každopádně to políčko tam je zaplněný tím. No a potom tady máme samozřejmě zastřešení, jak už jste tady viděli podle miniatury, což vypadá opravdu nádherně, můžeme si to tady takhle přiblížit. Vidíte tady nějaký lavičky, ceduly Ostrava hlavní, jestli se nepletu. Potom tady máme podchod, což je tady zase jenom jedno políčko široký. A vidíte, jak to vypadá. A potom lampy a lavičky. A lampy a cedule. Tak jinak ty Europerony bohužel jdou jenom takhle, když máte dvě koleje vedle sebe. Ale myslím, že v budoucnu určitě nějaký další přebudou, co budou i normální. Tady původní stanice jsou z těch jiných grafik zase, takže to ani nemá smysl vám ukazovat, ale jenom pro představu. To vypadá takhle. Já vám potom možná ještě buď do popisku nebo někam hodím ten seznam grafik, se kterým tady hraju, abyste věděli, co by mělo být funkční. A relativně tak nějak jako v pohodě. No a potom tady poslední typ stanic, tak máme CZTR seřaděvací. No a to jsou jenom tady takhle nákladní nádraží, takový trochu hnědý kolem kolejí. A potom tady máme různé lampy. Takže si je tady můžeme všechny vedle sebe naskládat a porovnat je. Oni jsou teda dost podobný, ale proč ne? Tak jo, to už máme ty samý, akorát na druhé straně, jestli se nepletu. No ale jak říkám, proč ne? Můžete si je tady hezky prohlídnout, jak vypadají. Opravdu, tady to už jsou ty samý. No, to bychom měli k těm stanicím. Potom samozřejmě typy kolejí, můžeme si je tady taky ještě ukázat. Tady tohle je ten základní typ betonový, on teda vzhled by měl být dost podobný u těch různých typů. Nevím, jestli to vůbec bude nějak lišit. Jo, tady tohle má trošku světlejší pražce, takže liší se to trošku. Tady 160,
Ještě když tady máme vedle té 120, tak to se snad ani neliší. A potom tady máme ještě dřevěný někde, jo, tady. No a ty vypadají takhle. Samozřejmě dřevěné pražce. Takže ty už poznat jdou. No a potom tady máme ještě ty úplně starý, který vypadají trošku jinak. Jak vidíte, opravdu taková krásná zezvělá kolej. A ještě nějaký tady ty další si můžeme tady ukázat. No a samozřejmě s každým typem kolejí jsou i jiný návěstidla, nebo respektive ne úplně s každým, ale některý ty typy kolejí mají jiný návěstidla. Takže tady na těch starých, tak vidíte, že tady máme Sověty, i Autoblok a potom tady máme Mechaniky. Opravdu nádherný. Tady na těch novějších typech, no teda tady tenhle není novější, ale tady máme na tady té koleji, to je tady ten poslední typ, jenom 40-kovej, tak tady jak vidíte jsou jenom seřazovací návěstidla na nějaký vlečky a tak. Potom tady už na těch novějších, tak tady jsou opět Sověti a tady ta horní řada, tak jsou seřazováky, respektive tady ten předposlední seřazovák, já vám to radši ukážu i u těch miniatur. A to máme tady Elerial dřevo. Vidíte, že tady, když to tady zrušíme, tak tady tohle jsou všechno Sověti, tenhle spodní řádek i tady ten Autoblok. A potom horní řádek tady máme Trpaslíky a seřazovák. A potom to ostatní by mělo být stejný. Jak vidíte, opět normální vězdový Sovět, nebo no těžko říct, prostě nějaký Sovět. Tak, potom tady máme ty rychlejší kole. Tady máme tu 160. A tam už jsou normálně AŽDčka. Můžeme si je tady takhle hezky ukázat. A opět Autoblok. No a potom tady tohle návěstidlo. Tak je seřazovák. Tady na těch betonových už jsou snad ty návěstidla všechny stejný. Můžeme se podívat, jestli opravdu jsou. Jo, vypadá to, že jo. Vypadá to, že tady jsou prostě všude a že Dčka. Takže to bychom měli všechno k typům kolejí. No a teď si tady uděláme nějakou trať. A můžeme třeba tady nějakou základní střížku, možná to asi nebudeme nějak přehánět. Tak. Tak, tady to ještě prodloužíme těma normálníma základníma peronama, aby to bylo nějak ukončený. Tak, tady v ústí nad Orlicí taky. Teď to ještě spojíme. No a ukážeme si na nějaký ty vozidla. Tak, já jsem si tady udělal opravdu jenom takovou jednoduchou trať. Máme tady nějaký ty návěstidla, aby tam tady mohly jezdit ty vlaky. A potom autobloky. No a ještě jsem vám neukázal, že na různých typech kolejí jsou různý přejezdy, takže tady si můžeme ukázat, akorát musíme vypnout X, že tady máme AŽD 71. No a já už jsem ty typy kolejí smazal, takže si tady budu muset dát znova, každopádně na těch nějakých starších, tak jsou i jiný přejezdy. A někde jsou se závorama, někde bez. Prostě vypadají různě. Takže můžeme jenom tady třeba pro ukázku tady natáhnout. Vidíte, že tady máme VUDčka, tady máme normálně AŽD 97 s tím gumovým přejezdem a potom tady máme AŽD 71 obojí s závorama. No a potom ještě třeba tady ty betonový, myslím. Tak ty mají tady, vidíte, AŽD. Teď nevím, jestli jsou to 71 a vypadá to, že jo. Když to porovnáte s tady tím, tak je to stejný. Ale jo, takže ty mají AŽD 71 akorát bez závor. No a my už se vrhneme teda na ty vlaky. Jinak kde vypadá takhle, kdybyste nevěděli. Jak vidíte, máme tady i páry. Myslím, že je to hratelný někdy od roku 1920, teď si nejsem úplně jistý. Teda vidíte, že tady je i kafemlejnek,
od roku 1878, takže je to možná hratelný i dřív, ale asi ne úplně plně. A potom tady máme spoustu různých mašin. Ještě tady nejsou všechny samozřejmě, v budoucnu ještě nějaký další přibydou, to se nebojte. No a ještě si možná pomocí cheatu změníme datum na třeba 2020, aby jsme tady měli opravdu všechny. Jak vidíte, z těch modernějších je tady 380 nebo Trax, no ale my už si je můžeme ukázat takhle přímo ve hře. Takže si tam hodíme třeba, aby jsme to ukázali postupně, tak si tady hodíme žehličku s Ačkem, ABčkem, Bčkem, BCčkem a BDSkem. Samozřejmě můžete opět upravovat, můžete jim změnit nátěr. Těch nátěrů je tady spousta, jak vidíte. Dáme si tady třeba červenou žehličku. Některý ty vozy mají trochu míň, ale zrovna tady to Ačko, tak to má spoustu variant. ČSD, potom to je tady to tmavě zelený, potom zelená by měla být taky tmavě zelená, ale už ČD. A potom Unifik je normální zelený. A Nybird samozřejmě. To všichni víte, co je. A Bčko má těch možností trošku míň. A Bčko taky trošku míň. A no v podstatě jenom to Ačko má tak moc možností. Ale to se možná ještě, jak jsem říkal, v budoucnu změní. Tak, BDSko samozřejmě taky má nějaké možnosti, takže ho tady nějak náhodně přebarvíme. A pošleme žehličku, ať nám tady odjede jedno kolo. Tak tady, aby nám potom zastavila, aby jsme tady neměli zbytečně moc tratí vlaků. No a můžeme se podívat, jak to vypadá ve hře. Počkáme, až nám to tady odjede ze stanice. A potom se na to můžeme podívat. Tak trošku si to zrychlíme. Čekáme, až nám to jde tady na rovinku. No a můžeme se mrknout na to, jak to vypadá. Jak vidíte, tak ty modely jsou opravdu nádherný, takže je to fakt úplná paráda. Tak můžeme to pustit. A podívám se ještě na nějaký ty další vozidla, co pak tady máme. Vidíte, máme tady i nějaký diesely. Zrovna tady ty 742, tak mají taky opravdu spoustu nátěrů, takže si můžete vybrat. Potom tady 750 taky. Jak vidíte, nátěrů víc než dost. Takže tady dáme za sebe. Potom samozřejmě klasika 810. Ty mají snad nejvíc. Tak ono, některé ty verze jsou odlišné jenom trochu, ale trošku jsou. Takže je to opravdu paráda. Potom krokodýly, hydra a různí žabáci, 3, 4 a 5 vozový, kraken a nějaký další vozy. A samozřejmě tady dole jsou i nějaký nákladní. Jak vidíte, je jich celkem dost. A ještě určitě nějaký přibydou, minimálně rajky ještě by měly přibýt, protože v rámci tady těch grafik sice ještě není hotový průmysl, ale měl by být, respektive dneska myslím už byl nějaký post na Facebooku na skupině právě tady vývojářů těchto grafik, že už mají ten průmysl hotový tak, aby to, nebo ne hotový, že už se na něm pracuje. Ještě nejsou grafiky, ale už je ve hře tak, aby se dalo jezdit s těma vozama, protože samozřejmě s některýma ostatníma grafikama to nemusí být úplně kompatibilní. Tak. Takže tady nastavíme, aby nám jel i tady tenhle vlak, ukážeme si aspoň něco málo. Jinak samozřejmě ty grafiky se dají stáhnout buď přímo ve hře. Už myslím, že teďka by ve hře měly jít stáhnout všechny, že už je to tam nahrávaný, takže si to můžete sami vyzkoušet, jak se s tím vlastně hraje. Tak, tady si to opět pauzneme a můžeme se podívat na tu nádheru. Já myslím, že je to opravdu paráda. No a samozřejmě, že tady ty grafiky mají i nějaký autobusy a tramvaje.
Takže když si tady dáme garáž, tak se můžeme podívat, co všechno tady je. Jsou tady nějaký pragy, takže RTOčka, karosy a jasky. No, takže tady můžeme koupit něco a jenom to vypustit. Jak to bude vypadat? Jo, akorát nemůžeme mít pauznou hru. Vidíte, že je opravdu nádhera. Ještě třeba tady nějakou další. A nějakou tady karosu. A můžeme se podívat. To vypadá opravdu nádherně. Prostě je to parádní. Tak, potom ještě si můžeme podívat na ty tramvaje. A tak, třeba jenom takhle. Těch tady je teďka trošku míň, ale já myslím, že určitě nějaký přibydou, ale opravdu je toho spousta na dělání, takže buďte trpěliví a jednou se určitě dočkáte toho, co byste chtěli. Takže třeba tady pro zajímavost T6 A5. Vidíte, paráda. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud u nás ještě nemáte odběr, dejte odběr. Pokud byste chtěli z tady těchto grafik nějakou sérii, tak určitě pište do komentářů. No a pokud jste neviděli stránky tady těchto grafik na Facebooku, tak se tam běžte podívat, je tam spousta zajímavých věcí, dávají tam pravidelně nějaký updaty o tom, co se zrovna vyrábí. A určitě jim tam dejte třeba i like. Takže ahoj.